Na světě se nic ani vzdáleně nepodobá atomové bombě. Stal jsem se smrtí, řekl jaderný fyzik Robert Oppenheimer, když sledoval výbuch první atomové bomby. Jsem ničitel světa. Film uvádí utajené nehody nukleárních zbraní. Kancelář ministra obrany Washington DC. Byl jsem požádán, abych poskytl seznam nehod, při kterých byly ztraceny jaderné zbraně, které nikdy nebyly nalezeny. Tohle je pulzující a rušný New York při pohledu z vrtulníku za pomocí brýlí pro noční vidění, jaké používá armáda a s velkou pravděpodobností také teroristé. Experti tajné služby mají o města jako New York strach. Bojí se, že dříve či později se atomová zbraň dostane do špatných rukou a takové město bude drženo jako rukojmí. Aby se takové situaci předešlo, jsou nukleární zbraně obklopeny sítí bezpečnostních složek. Spojené státy obklopuje identifikační zóna. Mobilní tajná operační jednotka NEST, neboli nukleární záchranný pátrací tým, je připravena najít a zneškodnit bombu i v centrálním Manhattanu. Ale to nestačí. Odborníci se shodují, že nejlepší obranou proti atomovému terorismu je udržet jaderné zbraně v bezpečí. O to více jsou dříve tajné parlamentní dokumenty zarážející. Tajné dopisy, z nichž mnohé dosud nikdo neviděl, vykreslují nejen obrázek pořádku a kontroly, ale také velkého rozšíření nukleárního nebezpečí. Raketové hlavice byly zabudovány skoro do všeho. Došlo ke stovkám nehod a především se 12 atomových bomb ztratilo. Nikdy nebyly nalezeny. Tyto dokumenty líčí neobvyklý, ale skutečný příběh o atomových bombách mimo vojenskou kontrolu. V některých případech jsou na dosah téměř komukoli, včetně teroristů. V 50. letech jsme si mysleli, že všechno nukleární je skvělé, a tak jsme stavěli všechno, co si dokážete představit, s nukleárními zbraněmi. Nebyly to jen atomové bomby. Postavili jsme střelu vzduch-vzduch, která měla jadernou hlavici a mohla se vypálit do bombardovací formace. Kdyby vybuchla, zničila by všechno v okruhu 8 kilometrů, včetně vás. Měli jsme atomové dělo, do kterého se mohla dát atomová patrona. Ta by po vystřelení doletěla až 32 kilometry a vybuchla na viditelném místě. Všichni by si nasadili brýle a bum. Měli jsme nukleární torpéda. Všechno muselo mít nukleární hlavice. A zisky byly tak vysoké, že se to asi vyplatilo. Přestože nikdy nebyla provedena žádná detailní analýza, tyto nukleární zbraně byly vnímány jako výborná investice. Jde o to, že jste mohli zabít více lidí jedinou zbraní, která vás stála o x milionů dolarů méně, než kdybyste vyslali celou armádu jednotek s veškerým vybavením. Proto vypadala jako zázračná zbraň. Nemuseli bychom rozmisťovat početná vojska v Evropě. Mohli bychom jednoduše vyslat poměrně malý počet nukleárních zbraní, které by odvedly stejnou práci. Výroba leteckého transportéru pro zbraně je velmi náročná, především pokud ho příliš natlačíte do aerodynamického pláště, mohl by se mu utrhnout ocas. Pokud se odchýlíte s motory na jedné straně ocasu, upadnou vám křídla a letoun se roztrhá na kusy. Na druhou stranu chcete, aby velký stroj létal co nejrychleji. Chcete, aby se co nejrychleji dostal nad nepřátelské území s co největším nákladem. Armáda se toto snaží posunout trochu dál. V civilní sféře by se něco takového
takového nedělalo. Tam chcete příjemnou, bezpečnou a pohodlnou cestu, ale vojáci tam chtějí být co nejdříve a zasáhnout cíl. Pokud to znamená, že musí vyždímat poslední zbytky výkonu, udělají to. Pokud jde o nehody transportérů pro zbraně, můžeme je rozdělit do dvou kategorií. Jednou je přeprava zařízení nebo jeho součástí z výrobního zařízení do uskladňovacího a naopak. Znovu připomínám, že tyto zbraně vyžadují velkou pozornost. A pak tu máme nehody, kdy byla letadla nebo zbraně v operační pohotovosti a nešťastnou náhodou byly bomby z letadla svrženy, spadly z letadla kvůli poruše, nebo došlo k pádu letounu i se zbraní. V konečném součtu jsme z letadel shodili spoustu bomb, které jsme schazovat neměli. Vypadly ze strojů, vypadly z pumového prostoru, byly vystrčeny z nákladních letadel. Shodili jsme strašnou spoustu nukleárních zbraní na různá místa po celém světě a některé z nich dodnes nemůžeme najít. 13. únor 1950, Ministerstvo letectva. Amerika nechala svou první atomovou bombu v zálivu Puget Sound. Mezikontinentálnímu bombardéru B-36 přestal fungovat jeden ze tří motorů. Bombardér začal okamžitě ztrácet výšku a ve 2 500 metrech kapitán rozkázal posádce, aby schodila atomovou bombu. Bomba padala a vybuchla ve výšce 1200 metrů. Následoval jasný záblesk, tlaková vlna a prudký otřes. Letoun letěl dále a posádka vyskočila z padáky nad ostrovem Vancouver, kam letadlo následně spadlo. Tajné nukleární díly nebyly nikdy nalezeny. Protože zprávy o B-36 utichly, navrhuji, abychom nezveřejňovali žádné informace o nákladu v letadle. Nikdo nikdy neschodil atomovou bombu z letadla, pokud nešlo o test nad atolem Bikini nebo podobnou zkoušku, ale pak přišla tahle bomba. Všichni se otočili a dívali se, jak vybuchuje. Naprosto je to fascinovalo. Vybuchne nebo ne? Padá, ale neodjistili jsme ji. Ne, neměla by, ale vybuchla s obrovským zábleskem a zároveň s explozí TNT. Dokážete si představit, co si museli myslet? Je to začátek? Je to opravdu atomový výbuch? Pokud žádný ještě neviděli, jak to měli poznat? Vybuchne později, až klesne do výšky 600 metrů, kde je hydrostatický náboj nebo barometrický náboj, který bombu odpálí? Dokážete si to představit? A přitom všem museli řešit problém s porouchaným motorem. Měli nejen velké problémy s letadlem, které se mohlo každou chvíli rozlomit, ale zároveň sledovali výbuch této zbraně. I pro zkušenou posádku bojového letounu to musela být strašná zkušenost. Nicméně je dost zvláštní, že by se posádka vůbec rozhodla atomovou bombu schodit. Tento postup byl ale přijímanou operační procedurou, přetrvávající už od druhé světové války. Ve druhé světové válce existovalo několik důvodů k rychlému schazování nákladu. Především jste se mohli vracet z nepřátelského území, kde vás zasáhli. Museli jste se zbavit několika tisíc kilogramů bomb. Proto jste se rozhodli náklad shodit, nebo jste nechtěli nouzově přistát s nákladem bomb. Při brždění na runway mohlo dojít k požáru palivové nádrže a následně explozi TNT. Spouštědlem u nukleárních zbraní bylo právě TNT. Lidé si proto říkali, zbavíme se nebezpečného nákladu a přežijeme. A můžeme se pokusit přistát neozbrojení. Bomba proto vypadla z pumového prostoru a jako šipka se zapíchla do země. Posádka se hlavně snažila o to, aby bylo letadlo lehčí. Máme problém, vypadl nám motor, nemůžeme nést tento náklad. Můžeme se ho zbavit a snad se dostaneme zpátky na základnu. A tak se rozhodli bombu shodit. Ale o pouhých 8 měsíců později se situace opakovala. Nukleárnímu bombardéru B-50 vypověděli službu dva z motorů a aby posádka zabránila pádu, shodila bombu do řeky svatého Vavřince nedaleko Quebecu. Trhavina v bombě explodovala, ale tajné součásti opět nebyly nalezeny. Dvě bomby během jediného roku. 10. března 1956. Spojené státy, Komise pro atomovou energii. Severní Afrika. Další dvě bomby se ztratily v Severní Africe.
Z letecké základny MacDill vzlétly 4 bombardéry B-47. Jejich cíl byl tajný. Dnes víme, že mířili na základnu Ben Geir v Maroku. Jeden z bombardérů s krycím jménem Inkspot 59 nesl 2 nukleární kapsle. Všechny 4 letouny pokračovaly přes Atlantický oceán k plánovanému doplnění paliva u alžírského pobřeží. Ale počasí bylo špatné a když Inkspot 59 klesal k cisternovému letounu, vletěl do vrstvy hustých mraků. Bombardér přes vysílačky požadoval souřadnice cisternového letounu, ale od té chvíle už ho nikdy nikdo nespatřil. Okamžitě začalo pátrání na souši i na moři a soustředilo se nad Saharskou pouští 140 kilometrů jihozápadně od Oranu v Alžírsku. Ale nebyly objeveny žádné stopy po bombardéru, posádce a ani jedné z nukleárních kapslí. Dokonalý atomový bombardér a 2 kapsle čistého plutonia prostě zmizely. Komise pro atomovou energii informovala v této záležitosti prezidenta. Bombardér B-47 byl především průkopnický letoun. Každý dopravní letoun, který vidíte, vypadá jako B-47. Z hluky motorů, shrnuté křídlo, velmi úhledný, trubkovitý, tenký ocas. Bylo to průkopnické letadlo. Díky tomu bylo spíše jako stíhací letadlo než bombardér. Bylo velmi rychlé. Pilotovat ho musel velmi zkušený letec, protože mělo přistávací kola za sebou. Nemohli jste nejprve dosednout se zadním kolem, začalo by poskakovat. A nemohli jste dosednout nejprve předním kolem, protože by se odrazilo od země. Proto jste museli provést dokonalé, jak dnes říkáme, tříbodové přistání, nebo v tomto případě dvoubodové, ale opravdu dokonalé dvoubodové přistání, abyste to zvládli. Vyžadovalo to velmi zkušeného a velmi chytrého člověka v kokpitu. Byli jste nervózní a k tomu jste ještě museli letět do Sovětského svazu a schodit s tím bombu. Buď jste si jako pilot hodně věřili a rádi jste žili na hraně, nebo jste byli vyděšení a chtěli být z tohoto letounu co nejdříve pryč. Nic mezi tím v případě B-47 neexistovalo. Kdyby bombardér B-47 nenesl tak důležitý náklad, šlo by o pouhou kuriozitu. Ale nesl 2 kapsle s plutoniem a také v tomto případě neexistuje nic mezi tím. Plutonium je jednou ze složek, která je potřeba k výrobě atomové bomby. Abyste si udělali představu, tak v podstatě tento velký pomeranč velikostně odpovídá množství plutonia, které 9. srpna 1945 zničilo Nagasaki. V podstatě představuje kuličku plutonia. Stejné seskupení jsme použili u bomby Trinity, která vybuchla v červenci 1945. Kolem této kuličky byly vrstvy trhavin, v počátcích to bylo TNT, nastavené tak, aby to celé bylo stlačeno do velikosti tenisového míčku, který jsem měl pro lepší srovnání přinést. Pokud byste ho zmáčkli, což tady dělat nebudu, tlakem trhaviny by se stal superkritickým a v tu chvíli by byl odpálen. Abyste skutečně měli použitelnou atomovou bombu, je nejtěžší získat štěpný materiál, uran nebo plutonium, pokud předpokládáme, že jste ho neukradli nebo nezískali jiným nezákonným způsobem. To by bylo ze všeho nejtěžší. Můžete získat elektronické součástky, můžete sehnat počítačového odborníka, můžete postavit plášť, můžete získat trhavinu. Ale k výrobě tohoto materiálu potřebujete obrovské průmyslové prostředky. Například projekt Manhattan stál 20 miliard amerických dolarů. Přes 13 miliard bylo vynaloženo na výrobu uranu pro pumu Little Boy, která byla schozena na Hirošimu. A další 4 nebo 5 miliard stála výroba plutonia. 28. července 1957. Kancelář ministra obrany, Washington DC. Až příliš brzy se ztratily další 2 bomby. Nákladní letoun C-124 vzlétl z Doveru ve státě Delaware a na palubě měl 2 atomové bomby. Nad Azorami mu přestaly fungovat 2 motory a začal ztrácet výšku. Aby bylo letadlo zachráněno, byla schozena první bomba ve výšce 1400 metrů. Druhá byla schozena ve výšce 700 metrů a letadlo se srovnalo. Obě bomby dopadly do vody, ale ani jedna nevybuchla. Není jasné, jak hluboko dopadly, ale záchranné práce pohraničního oddílu ve východním moři byly bezvýsledné.
Ministr dále požaduje, aby tyto zbraně byly nahrazeny. Náměstek ministra obrany pro atomovou energii. To byl zajímavý incident. Chci říci, že bych rád věděl, co si piloti mysleli. Jestli si říkali, pokusíme se přistát a možná budeme mít nehodu, nebo tyto zbraně odhodíme u pobřeží New Jersey. Pochopitelně k tomu museli dostat povolení. V takových případech platí určité postupy. Samozřejmě to nejsou funkční zbraně. Podle mě nehrozí, že by explodovaly, ale je to radioaktivní materiál, který je někde pod hladinou nebo na mořském dně. Jakmile se ve velkém letounu dostanete do stavu nouze, musíte v porovnání s jednomístnou stíhačkou učinit mnohem více rozhodnutí. Pokud zhasne motor F-86 nebo F-102 a nepodaří se ho nahodit, máte dvě možnosti. Buď se pokusíte o přistání s mrtvou vrtulí, což dobrý pilot zvládne, nebo vyskočíte s padákem. Konec diskuse, konec starostí. V bombardéru máte zodpovědnost za řadu lidí, nejen sami za sebe. Musíte se postarat o posádku. Zvládnou to, pokud se budeme muset katapultovat? Jestli se vám na jedné straně porouchá motor, musíte se vypořádat s mnohem větším počtem možností. Ztratíme nad letounem kontrolu, rozlomí se, zvládnu to, jak daleko můžu zajít, posádko, co chcete udělat? Může nastat celá řada problémů. Počty nehod a obětí jsou u letounů s několika motory mnohem vyšší než u letadel s jedním motorem. Člověk by čekal, že je tomu naopak. Když přijdete o motor ve stíhačce, není co řešit, ale v letounu s několika motory musíte učinit celou řadu rozhodnutí. Proto je jejich nehodovost vyšší. Právě proto se musíte rozhodovat. Dokážu se vrátit na základnu, pokusím se doletět do cíle, nebo všichni vyskočíme. V letounu s několika motory je to mnohem náročnější. Ale proč nebyly bomby objeveny, když dopadly takový kousek u pobřeží New Jersey? Jak se může bomba ztratit? Takové informace nejsou dostupné. Tyto nehody jsou dodnes přísně tajné. Nevíme o nich všechny podrobnosti. Bylo by hezké, kdyby se vláda přiznala jako v jiných oblastech spojených s atomovými zbraněmi, například v souvislosti s pokusy s nukleární radiací, a řekla, hele, tehdy jsme udělali pár chyb. Ale nevím, co přesně se odehrávalo v hlavách vládních úředníků. Můžeme vycházet pouze z několika získaných poznámek, které byly odtajněny. A ty naznačují, že měli pocit, že dělají všechno, co je v jejich silách, a v zájmu co nejnižších nákladů se zřejmě rozhodli, že další pátrání se nevyplatí. Konec konců to byla jen atomová bomba. Mohli přece kdykoliv získat další od Komise pro atomovou energii. Je to trochu zarážející. Přece kdyby vám něco spadlo do kanálu nebo jste něco ztratili na zahradě, snažili byste se to za každou cenu najít. Tohle jsou nížiny v pobřežní oblasti Georgie. Pobřežní močály protkané říčkami, které se proplétají jednou z nejkrásnějších přírodních oblastí Ameriky. Mohly by tyto močály ukrývat atomovou bombu? Podle dokumentu ano. Další bombu, už sedmou a zdaleka nejnebezpečnější ze všech. 5. únor 1958 Spojené státy, Komise pro atomovou energii. 5. února 1958 odstartoval z letecké základny Homestead na Floridě nasimulovaný bojový let bombardér B-47 s atomovou bombou. O 3:15 ráno narazila do jeho křídla stíhačka F-86 a poškodila trup. Bombardér rychle změnil směr a zamířil na leteckou základnu Hunter v Savannah ve státě Georgia. Tam se třikrát neúspěšně pokusil o nouzové přistání. Posádka se rozhodla nevystavit základnu a okolní obyvatelstvo síle výbuchu a bombu raději shodila. Z výšky 2200 metrů spadla do ústí řeky Savannah. Potápěči vojenského námořnictva oblast 6 týdnů pročesávali, ale bomba nebyla nikdy nalezena. Ministr obrany nás informoval, že pátrání bylo ukončeno a že zbraň je považována za nenávratně ztracenou. Srážka F-86L a B-47 byl klasický incident způsobený nevyvinutými technologiemi. F-86 především vůbec neměli tento letoun cvičně sledovat, ale sledovali. Posádce B-47 nikdo neřekl, že se to stane. Stíhačkám model F-86L se říkalo nejošklivější šavle, protože měli takový velký tupý nos a pod ním nasávací otvor. Ten tupý nos byl primitivním radarem. Tehdejší radary byly tak špatné,
že poskytovali velmi malé množství informací, kromě toho, kde by mohlo letadlo být. Skoro bylo lepší podívat se sám. Představte si, že jste pořád v kokpitu letadla, nedíváte se ven. Jste uvnitř a snažíte se rozluštit, co vám radar ukazuje. Piloti dokonce poznamenali, že data na radaru nejsou příliš dobrá a že by bylo lepší provést vizuální identifikaci, aby zjistili, co sledují a ujistili se, že je to skutečně ono. A bylo jim řečeno, že je to B-47. B-47čkám to nikdo neřekl. Byli tu stíhací piloti, kteří sledovali cíl, a byli tu vojáci v bombardérech, kteří nevěděli, že jsou sledováni. To je zaručený recept na katastrofu. A k té také došlo. Jedna F-86 se dostala moc blízko a narazila do vnějšího pravého motoru B-47. Po celém trupu letounu až kocasu byly stopy po nárazu. Posádka B-47 to zvládla. Byla to opravdu zkušená posádka. Vrátili se do Georgie, kde přistáli. Pilot F-86 se katapultoval a skončil v bažině. Všichni to přežili, což bylo neuvěřitelné. Ale tím celý příběh nekončí. Staré dopisy mezi Komisí pro atomovou energii a Kongresem jasně ukazují, jestli daná atomová bomba obsahovala nukleární kapsly nebo ne. Toto rozlišení je důležité. Pokud bomba kapsly má, je odjištěná a hrozí atomový výbuch. Pokud ji nemá, může sice dojít k ničivé explozi, ale v žádném případě k atomovému výbuchu. Ohledně incidentu v Savanách, tři dopisy naznačují, že bomba kapsly měla. Čtvrtý dopis to popírá. Nicméně souhrnný dokument, napsaný o 6 let později, zřejmě přináší vysvětlení. Byla to hotová zbraň. V dopise stojí, že šlo o atomovou bombu, o hmotnosti 3400 kg, o síle od 1 do 2 megatun. Přesně tak se létaly pohotovostní mise v 50. letech. Hlavní pojistkou proti selhání byla odnímatelná plutoniová kapsle. Musíme si uvědomit, že cvičné mise v 50. letech se hodně lišily od cvičných misí, které známe dnes. Často se létalo se skutečnými zbraněmi. Dříve se jim říkalo žhavé pušky, což zní jako z nějakého westernu. Šlo o to, že armáda chtěla létat co nejvíce ozbrojená, aby piloti měli realistický pocit. Lidé, kteří nakládali zbraně, věděli, jak naložit bombu. Všechno se dělalo tak, aby to působilo co nejrealističtěji. Když jste chtěli, aby bomba vybuchla, vzali jste štěpný materiál a vložili ho do pláště bomby, všechno znovu zaplombovali a jakmile byly zapojeny příslušné elektrické obvody, byla připravená k použití. Pumometčík musel jít dozadu do odtlakované části letadla, ručně všechno rozebrat a vložit to dovnitř. Nedokážu si představit, co se jim honilo hlavou, ale byla to hodně komplikovaná záležitost. V 50. letech to představovalo jakýsi bezpečnostní prostředek, protože například pokud letadlo padalo nebo mělo nějaký problém, mohli jste štěpný materiál ze zbraně vyndat a dát ho pryč. Dokonce na to měli speciální nádoby s padákem, protože v počátcích měly tyto věci cenu zlata. Ale dokázal by někdo při zmatku a šoku po srážce ve vzduchu zachovat chladnou hlavu, vlézt do zadní části letadla a kapsly vyjmout? Pravděpodobně ne. A právě proto leží v řece Savanna odjištěná bomba a její přesná pozice zůstává utajovaná. Pohotovostní akce, při kterých se létalo s funkčními zbraněmi, byly velmi tajné. Kdyby někdo přiznal, že došlo k nehodě, byl by to závažný problém. Bavíme se tady o vládě, která mnoho let neodhalovala o nukleárních zbraních vůbec nic, kromě skutečnosti, že existují. Vláda má dodnes politiku, při které tyto informace nepotvrzuje nebo popírá. Proto nikdy nemůžeme říct, jestli se v dané oblasti nukleární zbraně nachází nebo ne. Je to nešťastné, protože to ohrožuje nejen naše vnímání toho, co se stalo během studené války. Nemáme úplné informace. A také nevíme, jaká nebezpečí z minula nám hrozí, ať už se týkají životního prostředí nebo naší bezpečnosti. K tomuto incidentu se ještě vztahuje poznámka pod čarou. Bomba v řece Savanna udělala ministerstvu obrany velké starosti. To varovalo Kongres, že by mohla být nalezena, že existuje možnost náhodného objevení. S tím by souhlasili i lovci garnátů. Neustále se objevovaly zvěsti o tom, že jejich sítě se zachytily o bombu. Přesto se nikdo nevrátil, aby mělkou řeku prohledal. 24. leden 1961. Kancelář ministra obrany Washington DC. Osmá bomba se ztratila nad pevninou.
Bombardér B-52 vyrazil na pohotovostní misi s dvěma termonukleárními vodíkovými bombami o síle 20 megatun. Cisternová loď mu u pobřeží Severní Karolíny doplnila palivo, ale poté přestal těsnit kořen pravého křídla a letadlo začalo ztrácet stabilitu. Pilot zamířil k nouzovému přistání na letecké základně Seymour Johnson v Severní Karolíně, ale pravé křídlo začalo hořet a bombardér ve vzduchu explodoval. Obě vodíkové pumy spadly a hořící bombardér B-52 se zřítil na otevřenou zemědělskou půdu. Jedna puma byla lezena, ale termonukleární část druhé bomby se nikdy neobjevila. Bylo vyvinuto úsilí k získání ztracené sekundární části, ale musíme ji považovat za ztracenou. B-52 začalo unikat palivo, což v tomto bombardéru bylo hodně vážné, protože nesl stovky tisíc galonů paliva. Z ničeho nic jedné straně letadla začalo unikat palivo. Zhruba během minuty a půl bylo zcela pryč. Vytekly ho stovky tisíc litrů a proto museli začít palivo přečerpávat, aby letadlo vyrovnali. Ale palivo unikalo tak rychle, že se jim to nedařilo a tak se chtěli pokusit přistát na základně Seymour Johnson. Nakonec ztratili nad letounem kontrolu. To se začalo postupně rozpadat a všichni museli vyskočit. To také udělali. A letadlo samozřejmě spadlo i s nukleární zbraní. Toto je místo dopadu u Goldsboro. Hořící bombardér B-52 dopadl na tuto silnici a skončil v tomhle poli. Na místo rychle dorazily záchranné týmy, které hned našly první bombu. Ale druhá bomba se při dopadu rozlomila a nukleární části prorazily plášť zbraně a skončily pod zemí. Okamžitě byly zahájeny výkopové práce, ale díru neustále zaplavovala bahnitá voda. Termonukleární část byla považována za nenávratně ztracenou. Když spadne letadlo s nukleární zbraní na palubě, velení převezme úplně jiná složka letectva. Tihle vojáci nepilotují letadla. Možná kdysi dávno jako vyšetřovatelé nehod, ale řada z nich to ani neumí. Pak je tu tým pro nukleární odzbrojení, který musí bombu najít a získat, ujistit se, že všechny části jsou rozebrané, že nehrozí nebezpečí radiace a tak dále. Nebo bomba vybuchne? Je tam pojistka, která může bombu odpálit? Teď už je to zcela mimo kontrolu letové první linie letecké armády. Nyní je to v rukách expertů, kteří jsou dobří v tom, co dělají a mají stejné starosti jako Komise pro atomovou energii. Jsou někde mezi tím, chtějí vědět, co se stalo. Vlastně mají na starost veškerý americký nukleární materiál. Co budeme dělat? Musíme tu bombu najít. Především tuto vodíkovou bombu. Vodíková bomba má dvě části. Primární, což je atomová bomba, a sekundární, což je termonukleární bomba. Vědci tuto sekundární část vodíkové bomby nazývají částí zla. Primární částí vodíkové bomby je atomová bomba, která je spouštěcím mechanismem nebo spínačem, chcete-li. A vodíková část tvoří sekundární část. Pokud se tedy doslechnete o pádu vodíkové bomby z letadla a říkají, že ve zbrani nebyla kapsle, šlo o primární část bomby. Pokud mluví o tom, že se ztratila sekundární část, šlo o termonukleární materiál, deuterit litný a tritium. Někdy také obsahovala takzvaný iniciátor, což byla jakási plutoniová tyč, která pomáhala spustit celou termonukleární reakci. Existují ještě další ztracené bomby? Ano, ale jejich počet je těžké zjistit. Téměř všechny informace spojené s nukleárními zbraněmi jsou tajné, včetně přesné polohy bomb, nejen ztracených. Přetrvávající utajování těchto údajů se zdá být zbytečné. Informace o nukleárních zbraních jsou od samého počátku tajné a tato terminologie vychází ze zákona o atomové energii z roku 1946, který byl doplněn v roce 1954. Tyto informace byly považovány za natolik citlivé, že se o nich v 50. letech minulého století nemohlo vůbec mluvit. I kdybychom se spolu tehdy jen bavili, bylo by to považováno za tajné informace, přestože bychom k ním neměli přístup. Myslím, že v souvislosti s těmito incidenty zůstává řada informací dodnes utajovaných jenom proto, aby se vláda nestrapnila. A to nejsou oprávněné důvody k utajování. To ale neznamená, že je vláda nemůže zadržovat. Až vyjdou na světlo další informace, až se v tom lidé jako vy a já začnou hlouběji šťourat, myslím, že se objeví spousta dalších případů.
Nicméně v odtajněných dokumentech jsou zaznamenány 4 další ztracené bomby. 110 kilometrů od japonského pobřeží odstartoval z křižníku Ikonderoga bojový letoun A-4 Skyhawk, vyzbrojený atomovou bombou. Ani letadlo, ani bomba se nikdy nenašly. V roce 1968 se bombardér B-52 zřítil na ledovcový příkrov poblíž letecké základny Tule v Grónsku. Trhaviny ve všech 4 bombách vybuchly a jedna ze 4 nukleárních sekundárních částí se propálila ledem a nikdy nebyla nalezena. Nedaleko ostrova White Bay ve státě Washington nesl námořní hydroplán P-5M nukleární protiponorkovou hlubinou pumu a po vznícení motoru musel nouzově přistát. Když letadlo dosedalo na hladinu, byla zbraň schozena. Potopila se a nikdy nebyla nalezena. V roce 1958 námořní letoun FJ-4B omylem schodil tajnou zkušební bojovou zbraň u majáku Kanuma Point na Havaji. Dodnes nebyla objevena. 4 další nezvyklé nehody, 4 další ztracené bomby. Ve všech případech jsou okolnosti pochopitelné, ale přesto nebyly bomby nalezeny. Možná je k objevení bomby potřeba větší štěstí, ale možná taky ne. Alespoň ne v případě, kdy bomba plní přední stránky světových deníků. 17. leden 1966. Spojené státy, Komise pro atomovou energii. 17. ledna 1966. Po pohotovostní misi nad Baltským mořem se bombardér B-52 se 4 atomovými bombami na palubě srazil s cisternovým letounem KC-135. Obě letadla explodovala. Všechny 4 atomové bomby se uvolnily a spadly z výšky 9 kilometrů. Trhaviny ve 2 bombách po nárazu vybuchly a radioaktivní materiál se rozšířil po rozsáhlé oblasti. 3. bomba neexplodovala. 4. nebyla hned nalezena. Jakékoliv doplňování paliva ve vzduchu je stejně nebezpečné jako přistávání na letadlové lodi. Jednou z 10 nejtěžších věcí, které můžete s letadlem dělat, je přistání na lodi. Podobně náročné je letět pár metrů nad jiným letadlem a nenarazit do něj. Vypadá to jednoduše. Při těchto záběrech letounů letících nad sebou nevidíme do kokpitu. V kokpitu B-52 pilot takhle hýbe kniplem. Celou dobu se klepe takhle rychle a po tváři mu teče pot. Musí si sundat masku, protože mu do ní stéká pot. A přitom ještě hlídá plynové pedály. Celou dobu tedy jednou rukou ovládá několik tun vážící letadlo a zároveň pracuje s 8 plynovými pedály. A letadlo vypadá naprosto klidně. Je to velmi náročné. To, že B-52 narazila do cisternového letounu, nebylo nic neobvyklého. Piloti se tomu snaží zabránit, ale srážky při doplňování paliva ve vzduchu jsou běžnou součástí jejich života. Ale běžnou součástí života obyčejných lidí není ztracená atomová bomba. A přestože vojenské letectvo tuto informaci potvrdilo až po několika dnech, Evropané začali proti bombě protestovat téměř okamžitě. Spojené státy neměly na výběr a museli ji najít. Protože se tato nehoda dostala na veřejnost, nebylo možné ji ututlat, přestože vláda 3 dny popírala, že by spadly nějaké nukleární zbraně. Samozřejmě se zloupotázala, když to nakonec přiznala. Tato nehoda byla opravdu zajímavá. Bomby B-28 měly podle různých zdrojů sílu od 4 do více než 20 megatun. Když našli poslední, vystavili ji, aby dokázali, že byla skutečně objevena. Použili k tomu ponorku Alvin a další prostředky. Bylo to poprvé, kdy byla vodíková bomba ukázána veřejnosti. Ve srovnání se zemědělskou půdou v severní Karolíně nebo nížinami v Georgii byla oblast kolem Palomares noční můrou a hledání ztracené bomby trvalo několik měsíců. Pátrači se museli potýkat s nepřístupným terénem, starými důlními šachtami a 3,5 kilometru dlouhým podmořským příkopem. Sověti se k ní snažili dostat jako první. K jejímu nalezení bylo zapotřebí celé stanové městečko mužů, námořní flotila, $50 milionů a hlubinná ponorka, řízená Johnem Lindbergem. Bomba uvízla v hloubce 680 metrů na hraně příkopu, ale nakonec ji našli. Jaderná zbraň byla zachráněna. Náměstek ministra obrany pro atomovou energii.
Smířit se ztracenými bombami je těžké. Potřebujeme mnohem více informací. Například Ministerstvo obrany od roku 1980 nepřiznalo jedinou leteckou nukleární nehodu, přestože v předchozích 30 letech došlo k nehodě každých 75 dní. A co víc, žádná z dalších atomových mocností, včetně Ruska, nikdy nenahlásila žádnou podobnou nehodu. Kolik bomb se ztratilo? A kde jsou? A pokud si myslíte, že atomové bomby mají pouze nukleární mocnosti, tak se pletete. Spojené státy vyzbrojily bombami Belgii, Řecko, Itálii, Německo, Turecko a dokonce malé Nizozemsko. Žádná z těchto zemí nikdy nezveřejnila své informace o leteckých nehodách. NATO bylo plné nukleárních zbraní. Létalo s nimi stejně jako Američané. Létali s nimi Francouzi i Britové. Byla to velmi rozsáhlá síť atomové síly a všichni měli určitý cíl. Všichni mohli v jeden okamžik odstartovat s určitým druhem zbraně. Byla to velmi sjednocená záležitost. Všichni si uvědomili, že nechtějí, aby tu každý druhý pobíhal s nukleární zbraní, že musí být všechny pod nějakou formou kontroly. A to také byli. Nechce se mi věřit, že by Britové nebo Francouzi neměli žádné nehody, přestože Francie dlouho nebyla součástí NATO. Američané samozřejmě měli v Evropě spoustu zbraní, především v Německu, kde je využívalo německé vojenské letectvo. Ale nejen tam. A hodně by mě překvapilo, kdyby nedošlo k žádným nehodám. Atomové bombardéry nebyly samozřejmě jedinými letouny, které nosily nukleární zbraně. Jaderné zbraně mohlo nést kolem 20 různých amerických letadel. Například stíhačky A-7 Corsair vzlétaly z letadlových lodí s nukleární bombou pod křídlem. Aby piloti přežili vlastní útok, schazovali bomby vysokým obloukem. Tato technika jim dala čas uletět od místa výbuchu. Nebylo obvyklé mít ve vzduchu desítky letadel nebo letadel schopných vzlétnout, která mohla nést jaderné zbraně. Když si to představíte, je to docela šílené. Létali nad našimi městy, nad našimi domovy. Chci říct, že byli všude, ale v takovém prostředí jsme tehdy žili. Buď jste byli připraveni jít do války a použít je, nebo jste mohli být napadeni. Podle amerického ministerstva pro energii Spojené státy postavili skoro 70 tisíc jaderných hlavic a bomb v 65 různých konfiguracích. Některé byly malé jako batoh, jiné vážily skoro 20 tun a 12 se jich ztratilo. Abyste získali představu, uvědomte si následující. Velká část východního pobřeží Spojených států je v teoretické ničivé zóně alespoň jedné bomby. A to mluvíme pouze o bombách, o kterých víme. Dnes se klade velký důraz na životní prostředí. Navíc skončila studená válka. Dnes o tom můžeme svobodně mluvit a říct, co to sakra dělá u mě na dvorku, místo, no jsem rád, že tam jsou a chrání mou svobodu. Jakmile o těchto věcech začnou prosakovat další informace a já jsem si jistý, že s dalším pátráním začnou, lidé budou požadovat, aby se s tím něco udělalo. Jsem si jistý, že ministerstvo obrany přijde a řekne, celé jsme to prověřili a všechno je v pořádku. Ale je to dobrá politická otázka. Někdo může říct, chci to vyčistit. A kdo ví, třeba k tomu dojde. Bomba v řece Savana je rozhodně snadný případ. Jde o relativně přesně stanovenou oblast, ale s bombami u New Jersey by to bylo mnohem složitější. Jaká jsou rizika, pokud nebudou bomby odstraněny? Mohlo by například dojít k atomovému výbuchu? Vědci bez přístupu k tajným informacím si myslí, že ne, přestože bomba v řece Savana je plně odjištěná. Ale jsou tu další nebezpečí. Jedno se jmenuje radiologická exploze. Při tomto scénáři vybuchne trhavina v atomové bombě a rozšíří oblak smrtícího radioaktivního plutonia. Například, kdyby bylo do bomby použité na zničení budovy Světového obchodního centra přimícháno plutonium, budova by byla navždy kontaminována. Musíme zvážit také přílivy a mořské proudy. Mohla by být atomová bomba vyplavena na pobřeží? Nejsou tyto bomby někde nastražené a nemohou ublížit nevinným lidem? V roce 1995 se objevilo z muniční skládky z doby druhé světové války 4,5 tisíce zápalných sudů, které byly vyplaveny na pobřeží Skotska. Některé vybuchly a jedno dítě bylo ošklivě popáleno.
A přestože informace jsou stále přísně tajné, nukleární vědci naznačují, že ztracené jaderné zbraně představují nastražené nebezpečí. Pojďme se ještě jednou důkladně podívat na omezené informace, které byly uvolněny. V některých případech, například při incidentu nad řekou Savana, bomba spadla do bahna v řece a v podstatě zmizela. Byly to hodně velké zbraně, vážící několik tun. V některých případech obsahovaly nukleární materiál, který by měl jít nějakým způsobem vystopovat. A přesto to podle dostupných důkazů vypadá, že vojenské letectvo, které provozovalo letadla schazující tyto bomby, se v některých případech po důsledném pátrání rozhodlo, že je příliš drahé ztracené bomby hledat. K dispozici máme třeba kalkulace z incidentů nad řekou Savana nebo v Severní Karolíně, které ukazují, že kdybychom bombu hledali, stálo by to $500,000. A předpokládá se, že by vyšlo mnohem levněji tuto zbraň nahradit. V oficiálním sdělení si můžeme všimnout malých poznámek, které naznačují, že ministerstvo obrany považovalo tyto zbraně za nenávratně ztracené a vyrozumělo komisi pro atomovou energii, aby je nahradila. Jakoby říkali, prostě jsme ji někam chybně umístili, můžete nám dát prosím další? A mimochodem lidem o tom nic neřekneme. O některých incidentech se hodně mluvilo v médiích, ale o většině nevíme vůbec nic. Bylo to hodně těžké prostředí. Z dětství si pamatuji cvičení, kdy jsme se museli schovat pod lavici, dát si ruce přes hlavu a nesměli jsme se dívat na záblesk. Ale co udělá dítě? Podívá se na záblesk. Všichni jsme si tak nějak mysleli, že to nepřežijeme, přestože jsme byli jenom děti. Můj otec byl stíhací pilot v armádě. Vzpomínám si na ty pocity, když byl pryč, když na několik týdnů zmizel, někdy i na několik měsíců. Nemohl nám říct, kde byl. Byl povolán na jakýsi druh nukleárního poplachu nebo atomové pohotovosti. A během kubánské raketové krize jsme byli tak blízko, jak jen to šlo. Všichni šli do bunkrů, všichni piloti zmizeli, všechny rodiny neměly doma nikoho a nevěděli jsme, co se stane. Tak to v rodinách leteckých a námořních příslušníků chodilo. Když jdete do muzea letectví a vesmíru, uvidíte tam řízenou střelu odpalovanou ze vzduchu, kterou dodnes vyzbrojujeme bombardéry B-52. Bojová hlavice této střely byla jen asi 90 cm dlouhá. Můžete ji mít postavenou na stole a přitom má výbušnou sílu několika stovek kilotun. Kilotuna je 1000 tun TNT, megatuna je 1 000 000 tun TNT. Hirošima byla zničena zbraní, která měla sílu mezi 12 až 15 kilotunami. V Nagasaki to bylo 22 kilotun. Trinity měla sílu 22 kilotun. Megatuna 1 000 000 tun TNT je obrovská síla. Jeden fyzik z MIT spočítal, že vlak naložený 1 000 000 tun TNT by byl tak dlouhý, že by trvalo 6 hodin, než by kolem vás rychlostí 100 km za hodinu přejel. Tím chci říct, že je to opravdu obrovské množství materiálu. Piloti velitelství strategického letectva létali během studené války, pravděpodobně ty nejnáročnější mise. Posílali do vzduchu bombardéry B-52 a B-47, které létaly těsně u hranic Sovětského svazu. Byly podporovány cisternovými letouny. Na palubě bylo několik posádek navíc, aby mohli létat déle než 24 hodin. To by s jednou posádkou nešlo, vyčerpali by se. Bylo to náročné. Věřte tomu nebo ne, ale i v tak velkých bombardérech byly prostory pro posádku velmi malé. Většinu místa v letadle zabíralo palivo a několik bomb. Představte si, že ve tmě kroužíte nad Baltickým mořem a snažíte se přijít na to, jestli je to skutečné. Jdeme do války? Kroužím tady, protože se něco děje? Nikomu v kokpitu nic neřekli. Nemáte tam televizi, abyste se podívali na to, co se děje. Víte jenom, že vypukla atomová válka. Neustále jste pod tímto tlakem a dýcháte kyslík, který vysušuje vaše tělo. Především z vašeho těla vytěsňuje veškeré tekutiny. Nemáte dostatek pití, sedíte na jednom místě, takže veškerá vaše krev se ochlazuje v dolních končetinách a začínají vám křehnout nohy. Je vám horko, ale na obličeji máte gumovou masku. Strašně zapáchá. Na hlavě máte přilbu s gumovými kousky uvnitř, která vám nikdy nesedí. Dobře sedící helmy jsou poměrně novinka. Ve starých dobách to byly horké skořápky. Když jste jí měli na hlavě hodinu nebo dvě, začali jste mít pocit, že vám lebkou projíždí vrták. Proto jste s přilbou různě hýbali a snažili se, aby vám seděla. Ale pak jste ji v přetlakové kabině dali na stranu nebo si ji sundali. Ale kdyby vás něco zasáhlo, okamžitě by nastala ztráta tlaku a vy byste neměli žádnou ochranu.
Bylo to příšerné. Celková částka, kterou americká vláda, potažmo daňoví poplatníci, utratili na všechny aspekty nukleárních zbraní, tedy na výzkum, vývoj, rozmístění, likvidaci, systémy velení a kontroly, obranné prostředky, utajování a třídění, na celý arzenál jaderných zbraní a potřebnou infrastrukturu, by se vyšplhala ke 4 bilionům dolarů. Minimálně ke 4 bilionům dolarů. V 50. letech piloti vynahrazovali nedostatek technologií svými schopnostmi. Byli to jedni z nejlepších pilotů v historii. Vyšli z období druhé světové války, z éry kniplů a kormidel. Měli dobrý smysl pro manévrování a ovládání letadla. Pak vstoupili do nadzvukové a atomové éry se spoustou schopností. Noví piloti byli cvičeni těmito leteckými hvězdami, které věděli, jak s letadly zacházet. Mluvíme o opravdových hrdinech, o mužích, kteří tomu zasvětili život a měli rodinné problémy, protože nikdy nebyli doma. Rozvodovost byla vysoká, děti neznali své otce. Tito hrdinové to všechno obětovali pro obranu národa a skutečně věřili, že brání národ a bránili ho. Kdo ví, co by se stalo s východní Evropou nebo s jejím zbytkem, kdyby Američané neměli tento zastrašující prostředek. Byli to neznámí hrdinové studené války. Savannah a Goldsboro. Nejpozoruhodnější na tomto příběhu je skutečnost, že všichni o těchto bombách nejspíš věděli. Od ministerstva obrany po ministerstvo pro energii, od kongresu po prezidenta. A přesto jsou dodnes ztraceny v řekách a polích pouhých pár kilometrů od našich pláží. V souvislosti s bombami je ale těžké hledat chyby. Letadla padají, systémy selhávají. Záchranné týmy kopou a kopou, až do posledních sil. Rozumní lidé to nakonec vzdají. 12 atomových bomb se dodnes nenašlo. V českém znění Jiří Kalužný, Zdeněk Rumpík, Petr Tobiášek. Překlad Jakub Hřib. Zvuk Martin Kučera. Režie českého znění Petr Dohnal. Promidofilm vyrobilo studio Digitální svět v roce 2009.